Ve středu 10. října proběhl v sále základní umělecké školy bubenický workshop, pořádaný zdejším žákem a studentem Bučovického gymnázia Davidem Klementem. To, že si bubeníkem kapely Šašci manéží a taktéž bubeníkem orchestru, dechového orchestru základní umělecké školy Bučovicích, to je všem naprosto známo. Jak to vlastně všechno začalo, když jsi dostal poprvé do kontaktu s bubnama? Takže úplně poprvé to bylo před 4 lety, když jsem byl u návštěvy u strejdy Pepi Cigánka a on měl postavenou svoji bicí soupravu v garáži a jsem si říkal, že bych to mohl zkusit, tak jsem mu poprosil, jestli mě mohl ukázat nějaké základy a ono mě to nějak chytlo a ani mě to šlo. A tak vlastně jsme se dostali k tomu, že jsem si vypůjčil ze základní umělecké školy bicí a přes prázdniny jsem je měl doma, kde jsem tak zkoušel hrát základy, to ještě mě učil můj tačka vlastně. A od září jsem vlastně nastoupil na základní uměleckou školu ve Slavkově a tam vlastně začalo moje hudební studium, co se bicích týče. Tvoje hudební cesta, co se týče bicích, je docela krátká. Jak se vlastně dostal až do Ameriky? Tak, všechno to začalo soutěží, která proběhla letos v březnu, jmenovala se Shure Drum Mastery, kde jsem byl porotou zhodnocen jako nejlepší hráč za Českou republiku. Natož následovala vlastně nabídka, jestli bych se nemohl zúčastnit vlastně seminářů v USA, které jsem samozřejmě využil. A bylo to právě pod vedením Tomase Langa, který je můj vzor od samého začátku, plus ještě on tam měl další učitele, například Virgil Donati, kterého považuji za mého největšího hudebního vzora. A vlastně jsme se tam na konci června, takže jsem vlastně ani nemohl dostudovat šestý ročník gymnázia. A jeli jsme tam a bylo to vlastně na týden, kdy jsme hráli prakticky každý den přes 8 hodin, plus ještě jsem měl domluvené soukromé hodiny jak s Tomasem Langem, tak s Virgilem Donatym. A plus tam byl ještě čas na samostudium, kdy jsme dostávali noty a museli jsme cvičit vlastně ve volném čase na pokoju nebo když skončila hlavní výuka. Myslíš, co ti ten týden v Americe dal? Tak určitě jsem si rozšířil hudební obzory a poznal vlastně techniky těch nejlepších. Taky určitě trochu sebevědomí za bicími. Naučil jsem se, jak improvizovat, jak stavět třeba sola. Ale hlavně to bylo tím, že jsem si zlepšil techniku a naučil se, jak správně cvičit. Jsi ochoten teďka vlastně předávat své zkušenosti těm novým začínajícím bubeníkům? Tak určitě.
Už se tak vlastně stalo na mém prvním workshopu, který proběhl 10.10. v sále základní umělecké školy, kde byla, myslím, bohatá účast. Bylo tam skoro 100 účastníků. Mimo jiné tam bylo několik učitelů ze Zušek po celém tady Jihomoravském kraji, nebo možná i dál, a přijeli se svými žáky. A těm jsem vlastně vysvětloval, jak se co hraje, co jsem se naučil v Americe, jak by měli cvičit. Ptali se mě na různé otázky, třeba jak motivovat začínající bubeníky a takhle. Když proběhly workshopy ojedinělou akcí, nebo budou tyto akce ještě pokračovat? Tak určitě budou pokračovat. Od zúčastněných učitelů jsem dostal několik nabídek, jestli bych neudělal stejnou akci na jejich základních městských školách, plus budu vystupovat na bubeňském festivalu ve Velké Meziříčí a možná je tu i nabídka, že pojedu do Opavy, do největšího bubeňského obchodu, do Drum Centra, což je stále v jednání.